Karolína Muchová s Barborou Štefkovou zvítězili v prvním kole 4 na Futureu v Praze, když porazili dvojici Radka Busková a Aneta Laboutková. Jak byste zhodnotili ten zápas? Já si myslím, že holky hrály docela dobře, ale my jsme hráli líp a myslím si, že máme víc nahraných zápasů a zvládli jsme to dobře dneska. Karolina, jak jste to viděla vy? Já jsem to viděla stejně, no přehráli jsme je zezadu prostě, byli jsme silnější ve výměnách. Bylo důležité, že sám podařil ten první set a potom už to šlo samo? Samo to určitě nešlo, první set se nám povedlo já myslím úplně na jedničku, v tom druhém setu trošku to začalo být vyrovnanější, holky tam párkrát přiběhly na síti, udělali z toho body, ale pořád si myslím, že jsme měli navrch ze zadu, takže jsme věděli, že když s nima budeme hrát cross, tak uděláme si jedna druhé prostor na síti, aby měla trošičku možnost třeba přebíhat a hrát voleje. Bylo něco, v čem vám soupeřky dělali problémy? Ani si nemyslím. Úplně, že by nám něčem dělali problémy, akorát v tom druhém setu, jak tam trošku se začali přebíhat, tak jsme z toho udělali pár chyb, jinak v pohodě. Co jste říkali před tím druhým setem, ten skončil potom až 4? Tak já jsem říkala Kaje na střídačce, že do druhého setu jdeme zase stejně aktivně pokusit se chytit začátek míč po míči, stejně jako první set. V tom druhém setu vás soupeřky hnedka breakly, tak co potom bylo důležité? Důležité bylo, aby jsme se vrátili do toho, jak jsme hráli ten první set, aby jsme nedělali chyby a drželi to ve výměnách a to se nám povedlo potom. Díky moc za rozhovor.